Ahoj všem, máme tu další díl Sanctuary, že? Pořad, který je tu pro vás, pro nás, ale ne pro ně. Jako většinou jsme tu my, ahojky dvojko sestava, jsem tu jako vždy já, AJ, a také je tu se mnou Adoral. Servus lidi, jak se máte? Napište mi to na chat. To je on, jak vždycky říkám, a dneska bude mít, myslím, hodně videí na pouštění, tak možná se, doufám, že se máte na co těšit. Dneska tu teda máme už 20. díl, doufejme nekonečného seriálu o Ďáblu Trojce. A pojďme to vzít rovnou k nějakým tématům, nebudeme se zdržovat. Pojďme rovnou na novinky ohledně D3pedie. Jenom v krátkém infu, už jeden den nám běží PvP liga, poběží 7 týdnů včetně playoff a závěrečního turnaje. Máme 15 účastníků, včetně mě, takže se můžete těšit na nějaký ty videa, kde já dostanu pořádně počuně nejspíš, protože mě nejspíš většina hráčů nakope, takže určitě některý hráči říkali, už se těším, až nakupem IG, takže mají šanci, aspoň tímhle prostřednictvím, bude sranda. Co se týká dalších podrobností nebo informací o PvPčku, tak se to dozvíte na naší PvP stránce a na fóru v příslušné sekci. Taky s patchem přišlo několik změn a tudíž je třeba na stránkách zapracovat na opravě nějakých toho infa, například u Goldfindu, Magicfindu. A na předělání skillu už pracujeme, to bychom mohli do pondělka stihnout. A určitě se najde dalších pár věcí, takže pokud někdo má chuť a čas, nebojte se poupravovat nějaký zastaralý info, protože určitě někde na stránkách jsme na něco zapomenuli, něco opomenuli. To bylo tedy takové krátké info o PDC a pojďme se přesunout k Bluepostům a to k jednomu poměrně takovému důležitému. Spousta lidí se na to ptá, jak na fóru, v chatu, tak i tady na Mumble. Dost lidí si totiž myslí, že ta inspiring prezence u Variora je bugla. A já budu teďka vlastně číst oficiální odpověď. Hráči se ptají na fórech na funkčnost Inspire Presence. Tento pasivní skill byl od patche 1.08 vylepšen tak, aby dával bonus 2% regenerace životu i pro partu a nejen pro Barbara samotného. No, hráčům se nezdá, že by pasivka po vylepšení opravdu dávala 2% regenu pro dalšího hráče. Na dotaz ohledně funkčnosti odpověděl komunitní manager Grimiku. Cituju, viděl jsem na fóru více postů na toto téma. Na začátku jsme si ale byli dost jisti, že pasivka Inspiring Presence funguje tak, jak má. Ale zpětná vazba od vás pro nás znamená opravdu hodně, a tak jsme se rozhodli zaskočit do hry a otestovat to. Můžeme nakonec potvrdit, že Inspiring Presence v patchi 1.08 funguje správně, ale vizuálně to může být trochu matoucí. Není žádná vlastně vizuální kontrola, že se vám životy opravdu regenerují. Protože zatím tato pasivka funguje jako kouzlo heal over time, prostě dostáváte životy za určitý čas. Přijde mi důležité uvést, jak jsme to testovali, abyste si to mohli vyzkoušet i vy hráči. My, já, ty, on. Třeba Jadoro. Nejprve si zapněte zobrazování léčení životů, což se dělá v option, v gameplay a tam musíte zaškrtnout display healing numbers. Ujistěte se, že nemáte aktivní pokřiky a sundejte si všechno vybavení, který máte, nebo nějaký ty body do vitality, co to vybavení má. Pak si zase svoje vybavení s těma bonusama do vitality do HPček vezměte a měli byste vidět zelená číslička, která zobrazují, o kolik se léčíte každých půl sekundy. Teď aktivujte ten pokřik, který aktivuje ten Inspire Presence. A potom byste měli vy a vaši kamarádi v partě vidět nárůst v číslíčkách zobrazující se vlastně vaší regeneraci. Uvědomte si, teda respektive, to plácám. Blizzard si uvědomuje, že je to dost matoucí a proto přemýšlí, jak udělat tento efekt více viditelný. Grimiku tady říká, že bohužel nemám žádné další informace o této pasivce a jestli budeme nějak měnit vizuální efekt, a jakmile on nebo někdo z moderátorů bude vědět víc, okamžitě nás budou informovat. Takže ta Inspiring Presence je funkční. Bohužel v číslách se nezobrazuje, ale je prostě funkční, je to ujištění. A teďka pojďme k druhému
za to ožehavému bluepostu a v podstatě s tímto bluepostem odstartujeme i první téma. A to zní v podstatě co velký péč, to velký průšvih. A k tomuto tématu jsme si řekli v redakci, že to nemůžeme nechat jen tak a že máme potřebu říct celému světu, co si o tom myslíme. A já teďka přivítám Malfa, jednoho z lidí z redakce. Ahoj, Malfe. Čau, čau. Malfík. A my jsme si s Malfem řekli, že bychom na tohle téma chtěli reagovat, říct názory nás, obyčejných hráčů, a říct i nějaký názory z různých fór, chatů a tak podobně. Takže ty bluposty, které teďka budu říkat v nějaký časový ose, jak probíhaly, budeme prokládat našima názorama, stejně jako prostě názorama dalších hráčů. Čili gold a real money aukce v USA už jsou v chodu. To byste měli vidět jen tak na začátku. Po údržbě se již vlastně rozběhla jak gold, tak real money aukce. To platilo ještě, myslím, včera v našich ranních hodinách, jestli se nepletu. A bylo to omezené. Nákup zlata za reální peníze běžel. Ale změnilo se dočasně množství zlata, který jste si mohli za reální peníze koupit z 10 milionů na 1 milion goldů. A v tu chvíli, kdy tenhle bluepost byl ještě aktivní, tak vlastně v současné chvíli byl aktivní bug, který nedovoloval správné zobrazení množství goldů pro větší množství zlata než 1 milion. A proto vlastně Blizzard přistoupil ke zmíněné dočasné úpravě. Vy si nemůžete koupit v jednom nákupu více jak právě 1 milion zlatých. A na úpravě tvrdě a tvrdě pracoval. V některých případech se vám mohlo například stát, pokud teda hrajete na Americe, protože tenhle problém je důležitý, že opakovat a říct, že se děl na Americe a k nám se naštěstí přes velký úsilí Blizzardu nedostal. Tak je nutný říct, že byly prostě různé redukce, na ten auční dům se nedalo připojit, dost často jste viděli různé neaktivní šedý tlačítka, jste nemohli přepínat z normální aukce na reální aukce a tak dále. Tak se měla aukce ještě před pár hodinama, ale před tímhle bluepostem vlastně předcházelo hodně dalších velkých i malých bluepostíků, na který museli odpovídat vlastně moderátoři naštvaným hráčům. A já je teďka budu citovat. Jak jsme zmínili dříve, v současné době vyšetřujeme transakce, které byly provedeny jak na gold, tak i na real aukci po objevení exploitu se zlatem po vydání patche 1.08. A rozhodli jsme se provést kompletní průzkum a zaměřit se na pár hráčů, kteří zneužili této chyby, než abychom udělali kompletní vrácení a tím i ztracení veškerého progresu všech hráčů a uvedli bychom vlastně všechny, nebo jenom Ameriku, ale oba dva auční domy online, teda offline na den nebo možná i na deal. A tenhle průzkum je časově náročný proces a aby jsme se ujistili, že uděláme důkladnou práci, bude aukční dům v údržbě, dokud nebude práce hotová. A dál tady Blizzard říká, že bohužel náš předchozí odhad byl nesprávný a za to by se chtěli hráčům omluvit. Je pravdou, že ten aukční dům byl offline hodně dlouho. Myslím, že Malfe nevíš, nějaký 2-3 dny vůbec neběžela aukce, možná i díl. No, myslím si, že 2-3 dny, no, tak nějak zhruba. Spíš dva teda, myslím si, že zase až tak dlouho to nebylo, ale tak pro ty aukce je to dost, no, prostě vypršely. To je ten problém. Tak. No a tady po tom blbostíku se ozvalo hodně hlasů. Já tady budu jmenovat jednu otázku, kterou myslím normální hráči cítili. A požadovali seznam tagů, následovaný nějakým stádiem vyšetřování, druhu podvodu a velikost trestu. Lilira na to řekla, řeknu to rovnou, ne. Jsem citoval, a není to něco, co bychom dělali. A tečka. Vysvětlila to tím, že dokonce i když hráč dělá něco, co znamená, že mu zabanují nebo zastaví chat, tak pořád si cení soukromí osoby a nebudou zveřejňovat, jak prostě reagovali na ten daný problém. Cituju, jsou chvíle, kdy budeme hovořit v obecné rovině, ale není naší politikou.
ani to není naše preference, diskutovat o osobních informacích s nikým jiným než s majitelem účtu. Tento druh dialogu existuje mezi Blizzardem a hráčem, nikoli Blizzardem a komunitou. To je, myslím, na tom se myslím Malfe shodneme, že je to asi v pořádku. Na druhou stranu, takovýhle jednání v podstatě v lidech může evokovat, jako a stalo se teda něco? Oni teda jako tvrdí, že asi, ale my nikde nevidíme statistiky, čísla, jména. Nepůsobí tohle trošku na ty hráče takovou psychikou, že tak když oni podváděli, nejspíš se nic nestalo, příště to zkusím taky třeba? No tak ono je to otázka, no. Je to takový to pranýřování, co by ty lidi trochu chtěli, ale zase na druhou stranu já s Lilirou souhlasím a to nebylo dost rezolutní, jakože prostě v žádném případě v podstatě řekla, že tohle to prostě dělat nikdy nebudou. A já si myslím, že je to jako dobře, jako sice je pravda, že možná si ty hráči některý můžou myslet, že se vlastně nic nestalo nebo něco takového, že prostě třeba nikdo nebyl potrestaný, ale to jsou spíš takový jako spekulace a já si myslím, že oni jako si nemůžou dovolit úplně jako kecat, takže já souhlasím s tím jejím přístupem, že to soukromí pro ně znamená hodně a myslím si, že je to jedině dobrý přístup a oni si taky uvědomují, že je to prostě problematický a vědí, že prostě spoustu hráčů dojde k takovýmuhle názoru a prostě budou naštvaný, ale prostě věřím tomu, že to soukromí by se mělo chránit a myslím si, že k tomuhle mají přístup správný. Shodneme se na tom, že napráskat všechny veřejně je určitě nežádoucí, nebo neudělal by to dobrotu, ba naopak. Na druhou stranu, nějaký seznam něčeho, čehokoliv, něčeho hmatatelného by spoustě naštvaným fanouškům asi trošku schladilo krev v žilách, ale uvidíme, co Blizzard, jak se s tím dál vypořádá. Kdo by náhodou neviděl, o čem mluvíme, respektive o čem se stalo, o co se stalo, tak trošku ve zkratce. Aukční dům byl offline. Já teďka budu jmenovat takový tři krátký blůpostíky, které to shrnují. Jak už jste si mohli všimnout v okně Breaking News, ty krátké zprávičky, co jsou většinou vpravo, jestli se nepletu, kde se vám objevuje před přihlášením do Diabla nebo při spuštění nějakého aukčního domu, obě aukce jak za Goldy, tak Real Money, tak jsme odstavili služby na údržbu. Po vydání patche 1.08 se ráno objevili hráči, kteří využívali bug k dupování, k rozmnožování goldů v aukčním domě. Na odstranění této chyby právě pracujeme a offline mode nám umožňuje lépe pracovat a zároveň to zabraňuje dalšímu zneužívání. Okamžitě potom se objevil další blue post, kde se zamysleli nad tím, jestli bude rollback. Kdo by neviděl, co je rollback, tak je to v podstatě vrácení všech událostí na dobu, kdy ještě nevznikla žádná škoda nebo chyba. Prostě vrácení veškerých akcí, co jste na svém účtě udělali, prodejů, výtěžků nebo paragonů, všechno by se vrátilo hnedka na začátek. Blizzard tomuhle říká, naší prioritou je vyřešit problémy v herním klientu. Na tom právě pracujeme teďka. A poté, co vyřešíme tuto situaci, začneme probírat možnosti, zda je vhodné udělat rollback. Víme, že je to důležitá otázka a rozhodnutí pro všechny hráče, takže si buďte jistí, že vám o jakémkoliv rozhodnutí a průběhu budeme informovat. Na to samozřejmě následovala další sprška dotazů, protože jak jednou Blizzard řekne, že bude o něčem informovat, tak hráči evidentně si myslí, že bude informovat okamžitě, co mu zasadí 50 tisíc otázek. A přišla samozřejmě jasná otázka, budou hráči banováni za používání tohoto bugu s duplováním věcí? Odpověď zněla, momentálně kontrolujeme účty, které tyto věci prováděly a zamýšlíme se nad možnostmi, jako jsou dočasné zamknutí účtů, suspenzací nebo bany. O naší politice, co se týká využívání exploitů, najdete zde bla a bla a bla. Tohle je jen takový strašný shrnutí, co se všechno dělo. No a před pár hodinama vyšlo vlastně oficiální stanovisko Blizzardu k celé této věci a já se ho pokusil narychlo přeložit, takže když tak nějaký chybičky omluvte. A oficiální stanovisko teda zní. Ahoj všichni, jmenuji se John Hyde a zastávám funkci Production Director.
Pro Diablo 3. Když jsme u toho Malfe, jak se dá, to je jakoby výrobce výroby Diabla, ředitel, jak by se dala jeho funkce česky označit? Hele, nevím, normálně bych to nechal v té angličtině takhle, já myslím, že tomu všichni rozumí. OK, no prostě je to nějaký hlavou dost nahoře. No, je to A relativně vysoká pozice, no. jak většina z vás ví, po vydání patch 1.08 začal menší počet hráčů využívat chybu na dupování goldu, duplikování, rozmnožování. Chyba byla opravena a auční dům už běží na 100%, čili všechny věci, co neběžely nebo byly omezené, už jedou 100%. I když je problém vyřešen, víme, že spousta hráčů má stále otázky na to, co se vlastně stalo. Tak jsem se rozhodnul, že vám dění okolo této věci trochu přiblížím. Takže co se stalo? Krátce poté, co jsme vydali v úterý patch 1.08 v Americe, hráči objevili chybu, která umožnila množení, duplikování goldů přes skutečné peníze v aukčním domu. Chyba byla výsledkem chyby v kódování, kdy jsme zvýšili stack goldů z 1 milionu na 10 milionů. To mělo za následek, že při zrušení dražby předmětů hráči dostali naspět více goldů, než dostat měli. Pouze relativně malý počet hráčů, kteří měli na svém kontě miliardy, využilo tuto chybu a z nich bylo 415 hráčů, kteří se snažili tento exploit využít ve svůj osobní prospěch. A jestli tě Malfe zeptám, myslíš si, že 415 lidí, to je poměrně velký číslo, protože oni to z Blizzard to zjistil asi, já nevím, po 2, 3 hodinách? 400 lidí během té chvilky? Jako je to slušné číslo určitě, ale jako je dobrý, že vlastně řekli, že to byli lidi, kteří v podstatě, pochopil jsem, opakovaně použili prostě tenhle Ano. ten exploit. Takže je Na to vidět, že přišli a snažili se to zneužít vícekrát než tamti ostatní. jo, takže je prostě vidět, že jakoby nějakou tu detekci nebo prostě nějaký prostě ty mechanismy, podle kterých poznají, co se vlastně děje, tak je vidět, že jsou relativně jako pokročilí. Takže to není něco, že by se do těch 415 lidí asi někdo dostal úplně omylem, a to je jako docela důležitý, protože je třeba odlišit prostě lidi, kteří to třeba udělali jednou a prostě ani pořádně jako nevěděli, že prostě je to nějaký exploit nebo něco, a pak je třeba odlišit ty lidi, co to dělali opakovaně. Takže jako je jasný, že tyhle ty, co se o nich mluví, tak jsou právě ty, kteří jako to zneužívali. A to jako je dobrý, že vlastně Blizzard má takový mechanismy, aby tohle zjistil, no, takže jedině Tam dobře. je, asi se začíná ukazovat, jak Battle.net 2.0, jak jsme na něj nadávali, že ho nevyužívají a přitom dostávali jedno ocenění za druhým, že je to velice vyspělý technický nástroj, tak se asi Jako začíná ukazovat, že je. určitě je to jako respekt, že jim to takhle jako funguje a že to takhle jako byli schopní zjistit, no, přímo přesné číslo, jako super, no. Jinak tady je důležité říct, že oni kontrolovali hráče, co měli na svém kontě miliardy. V Americe jsou to, myslím, biliony, u nás jsou to v Čechách jsou to miliardy, že jo? Říkám to Jo. dobře. Tak jo, budeme pokračovat. Všem, kteří nám chybu ohlásili, děkujeme. Jakmile jsme si ověřili, co se děje, přepnuli jsme v Americe aukční dům do režimu offline a pozastavili veškeré transakce s cílem izolovat problém. Vše paráda, prostě nepřemýšleli, jak to fixnout hotfixem, prostě to natvrdo utnuli, což bylo asi hodně dobře. Ihned Určitě. jsme, jo, promiň. Dobrý. Ihned jsme začali řešit opravu, kterou jsme otestovali a poté dostali do všech regionů, než skončil den, aby patche, co měly vyjít v ostatních regionech, byly bez problému. Čili já myslím, že na to, jako je tohle velký Blizzard, velký kolos, takže zrovna tuhle tu chybu se jim podařilo odpálit velice, velice rychle. V podstatě druhý den, že jo, po tom, co to vyšlo v Americe, nebo po pár hodinách, vlastně nějakých 8 hodin na to, to mělo vyjít na Evropě. A oni to vlastně stačili opravit a na Evropu a na Asii už to vyšlo dobře. Taky si trošku říkám, že buďme rádi, že nejsme Amerika, nebo že většina z nás hraje na Evropě, že ta Amerika to sice má první, ale většinou to taky všechno odskáče, tyhle ty chyby. Jo, je to pravda, ale mně se prostě líbí, že se jim to podařilo, no. Jako jedna věc je, že se tam objeví bug, a to se vždycky stát může, že prostě nějaká ta chyba se tam objeví, ale líbí se mi, že to relativně dobře zvládli, no. Jo, pravda. Budeme pokračovat. Jsem zůstal. Auční dům
zůstal offline a obchody pozastaveny, dokud jsme neudělali kompletní audit absolutně všech transakcí, které, ke kterým během této inkriminované doby proběhly v inkriminovanou dobu. Jakmile jsme vše udělali, přepnuli jsme auční dům zpět do režimu online. Tomuhle bych chtěl říct, já si nedokážu představit, kolik za těch pár hodin těch transakcí mohlo proběhnout. Ale udělat audit absolutně vše, kompletní, to se asi museli vzít i po sile, bych řekl. Kolik takových, to můžou být tisícovky, jako. Jo, to budou ještě víc pomalu, protože když vezme, že já si třeba myslím, že ten exploit teda opakovaně využilo fakt malinký zlomek prostě lidí, nemyslím si, že by to bylo nějaký velký procento z celku, a i jich bylo relativně hodně, když se to tak vezme, takže celkově těch transakcí to mohlo být hrozně moc, prostě tisíce, stovky tisíc klidně. Abyste věděli, to na to hodně lidí nadávalo, že se nic neděje, tak jsme teďka ubezpečení, že během toho zavřeli všechny účty, co byly v podezření s tím exploitem, a taky všechny účty, které by se daly označit za takového spolupachatele. To jsou účty, co drželi goldy nebo věci hráčům, co zneužívali tady tu chybu. Čili bude pár stovek hráčů, který teďka momentálně, i když auční dům už běží online, co nemůžou hrát. A co prostě čekají, jak to s nima dopadne. Budu pokračovat. Poté, co jsme potvrdili, že účet byl zapojen do tohoto exploitu, jsme je buď zabanovali, nebo vrátili zpět na stav před zneužitím exploitu v závislosti na míře jejich provinění. Čili nějaký rollbacky tam byly, nejspíš u těch 415 hráčů, co to zneužívali několikrát, nejspíš proběhly i bany. Bohužel se nedovíme. Mně by se třeba Malfe líbilo, kdyby aspoň bylo zveřejněné číslo kolik. To by, myslím, některý ty odpůrce aspoň trošku jakoby schladilo, ne? Aspoň vidět, že prostě jsou nějaký čísla, i když nevíme kdo. No tak jakoby to číslo, který oni udali, tak víš, že tam proběhnul buď ban nebo rollback, no. Takže dá se říct, že prostě to číslo, který oni vydali, tak je nějakým způsobem potrestali a zřejmě buď banem nebo rollbackem podle toho, jak to bylo velký provinění. Takže když jakoby nepotřebuješ přímo vědět bany a stačí ti bany a rollbacky dohromady, tak jako já, třeba mě to nevadí, jako já jsem rád, že jsme se dozvěděli, že prostě je potrestali a všech těch lidí, kteří to dělali opakovaně, což přesně jsou ty, přesně ta skupina, co to dělala, který to využívali a kvůli kterým to bylo zastavený, takže přesně tu cílovou skupinu potrestali, že se tam pravděpodobně se jim podařilo zjistit, že to opravdu byli oni, takže se tam asi nedostal snad teda nikdo, kdo by tam byl v tom omylem, teda vypadá to podle toho prostě podle toho prohlášení jejich, že podle toho prohlášení to vypadá, že si tím byli docela dost jistý. Takže já jsem jakoby relativně spokojený a jako nepotřebuji vědět, koho zabanovali nebo jako kdo z těch hráčů jsou bany a kdo z těch hráčů jsou rollbacky. To mi asi nějak nepotřebuji vědět, ale jsem rád, že je potrestali, no. Tak jo, další část toho dlouhého bluepostu je, co to znamená pro mě, nebo respektive, co to znamená pro vás hráče prostě. Brzy poté, co byl objeven exploit, jsme uvažovali o vrácení úplně všeho zpět před tuto událost, tak jak navrhovala velká část hráčů na oficiálním fóru. Drtivá většina hráčů se nezúčastnila tohle exploitu a určitě by se jim nelíbila představa, že by byli potrestáni za špatné chování několika hráčů. Vrácení by znamenalo za prvé vypnutí serveru po delší dobu, a vrácení úplně všeho, včetně například progresu Paragonu zpět na začátek před vydáním patche 1.08. Mnoho hráčů dosáhlo značných úspěchů ve hře, které vyžadují čas a dost často i nějakou tu obětavost. A Blizzard prostě cítil, nebo budu teďka citovat, a my jsme cítili, že bychom se měli snažit najít hráče, co využili exploitu, než ničit snahu hráčů, kteří se ničím neprovinili. Jsme říkali Malfem, to je jenom a jenom dobře. S ohledem na tuto skutečnost jsme se rozhodnuli nedělat vrácení serveru na Americe a místo toho pracujeme na odstranění duplikovaných goldů z ekonomiky cílenými audity na vybrané účty, aniž bychom ničili pokrok ve hře hráčům, kteří ho získali oprávněně. A teďka další důležité číslo.
už máme zachyceno okolo 85% duplikovaných goldů z příslušných účtů a v příštích dnech budeme pokračovat v dalším šetření. A také jsme udělali úplný audit našeho herního kódu, aby jsme zajistili, že se něco podobného již nikdy nebude opakovat. Čili, Malfe, otázka na tebe zní. Na kolik procent si ceníš Blizzardu? Na kolik procent si myslíš, že v nějakým větším dalším patchi se objeví nová chyba? Velká. Myslíš si, že se objeví, když si udělali vlastně, zametli si před vlastním prahem, udělali si debordelizaci vlastního kódu herního? Já věřím tomu, že se budou snažit, aby se to nestalo, ale jsem si skoro jistý tím, že se to stane, no. Jako, je to hezký vodník, že to udělali, ale nemyslím si, že to bude mít úplně takovej suprovej efekt, aby žádnej velký bug nepřišel, jako přijde prostě. Ale zase musím jim zatleskat, že jako jestli je to podle toho, jak píšou a nemám důvod jim nevěřit, tak jako teda to je opravdu... To je hustý, že se jim to podařilo takhle dobře podchytit a že dokážou dostat i zpětně nějakých ty prostě ty nadupované věci z té hry a prostě jako musím říct, že jsem docela relativně i překvapený, jak se jim to podařilo dobře tohle z toho vyřešit, tenhle problém. A hlavně rychle. A rychle, no, jako klobouk dolů prostě, že je možný tohle udělat, jo, protože je vidět, že prostě ta hra vůbec není tak jednoduchá, jak to vypadá a i když prostě si možná některý lidi myslí, že je to fakt jako celkem jednoduchý tu hru udržet v pohodě, tak zřejmě prostě třeba jenom nějaký ty mechanismy, kterýma oni zjišťují, prostě kdo jak má ty peníze, nebo prostě kdo jak dupoval a tuto, že prostě asi i ty ochranné systémy jsou tam relativně na vysoký úrovni. Bohužel hráči jsou tu od toho, aby je stále zkoušeli prověřovat. No tak jako já si dovedu představit, že prostě někdo, komu se to stalo poprvé, tak to udělal omylem a pak zjistil, že prostě mu to vynáší, tak to udělal víckrát a třeba kvůli tomu dostal banán, no a jako zasloužil si ho, že jo. Ale prostě jako na druhou stranu zase to vyřešili rychle, no nebo snažili se a myslím si, že je to dobrý výkon od nich z jejich strany a jako nemůžu říct vůbec nic špatného, no. Neříkám, že Blizzard jenom chválím, ale myslím si, že za tohle z toho dovedu si představit, jak to mohlo být těžký. A myslím si, že jako to udělali jako suprově, jako že se jim to podařilo velmi dobře. Byli asi v extrémním presu, aby prostě za nějakých 5 hodin nebo 6 po Americe to nepřišlo do Evropy, protože to by byl už průšvih celonárodní, celosvětový teda. Jako určitě si na to mákli, no, prostě když jde o ty reální peníze, tak to není taková sranda, no. Jo, budeme pokračovat dál. Otázkou, takže co dál? Mnoho lidí nakupovalo a prodávalo v úterý v aukčním domu. Všechny transakce, co byly v pořádku, teď už by měly být dokončeny nebo pomalu by jsou v nějakém průběhu prostě. To znamená, že pokud váš účet nebyl zapojen do tohoto exploitu, dostanete vybavení, goldy a samozřejmě i peníze z aukce za reálné peníze. A teďka naprosto úžasná věc, to se asi Malfe budeš rozplývat, protože to možná ještě nevíš. Všechny výnosy ze zabanovaných nebo suspendovaných účtů, včetně všech výnosů z jejich prodejů, bude darovaný projektu Children Miracle Network Hospital. To je taková stránka, kde se dají vyhledávat nemocnice a podobné věci. Takže myslím, že tohle je super řešení, že... Ukázali, že se to nedali do svých kapes, ale dali to dál. Já myslím, že tohle je úžasný gesto. Jako je to pěkný gesto, na druhou stranu je to taky trošku PR-ko, že jo, protože kdyby zjistili, že prostě si ty peníze nechají, tak by zase dostali prostě nějaký trolling. Na druhou stranu mohli by si nechat, protože spravují Battle.net a další věci s tím podřízené, takže by si to mohli nárokovat jako prostě samozřejmě, poplatek za službu. Jako... Tak jasně, určitě, jako je to gesto prostě, no, kterým jednak prostě spoustě lidem jako zavřou pusu, že jo, prostě, aby to nevypadalo jako, že prostě úplně ty dolary těží, že jo. No, ale zase na druhou stranu, já myslím si, že jako to vyřešili prostě dobře, jako nemůžu říct vůbec, když vezmeš celý ten proces, jak probíhal, tak si myslím, že jako to udělali pěkně a víceméně jako od začátku do konce to bylo jako dost profesionální, no. Tak. A ještě udělat takovou jakoby pomoc charitě, i když nemusíš. Jasně no, jako souhlasím s tím, že to udělat vůbec nemuseli, ale jako jo, dobrý, jako respekt. Tak jo, a poslední bod říká díky.
Jménem vývojového týmu chci ještě jednou poděkovat všem z vás, kteří si našli čas a informovali nás o této situaci. Také se omlouváme za nepříjemnosti, které tento problém způsobil. Velmi si vážíme a ceníme přístup k fair play. Budeme se snažit nadále sledovat hru a přijímat nezbytná opatření, aby se zabránilo zneužití v budoucnu. No a na tohle navážeme docela slušnou diskuzí. Myslím, chtějí zabránit zneužití v budoucnu, váží si a cení si přístupu fair play. No, jenže trošku si to shrneme. Byl průser s PvP arénou, kde nebyl s problém s Twitchem udělat třeba 120 milionů za hodinu za nic. Další průser, prodej esencí a neprodejných markýz gemů. A to jsou jen takový ty velký problémy. Těch malých, který tu nebudu jmenovat, bylo možná i pár desítek. Čili co velký patch, to velký průser. A v čem je teda jakoby ten problém? Několik týdnů testování a i přesto bug, co z neznáma prostě zničí třeba celou tu několika měsíční práci na třeba i velice pěkným a zajímavým patchi. Když pomineme toto všechno, tak možná ještě horší věcí je, když některý streameři třeba ukáží chybu například na YouTube a nevědomky tím odpálí lavinu hráčů, kteří to ihned zkusí a využijí. No jenže, jak teda postupovat? V podstatě jsou dvě možnosti. V tichosti nahlásit chybu a nezveřejňovat ji nějak nahlás a doufat, že Blizzard to brzo opraví, anebo to napálit naplno na přední stránku webu, nalinkovat to co nejvíce a omlátit tu chybu Blizzardu, aby si už nikdy takovýhle průšvih nerisknul. K čemu by ses, Malfe, klonil ty? Kompromis asi nějak moc neexistuje, viď? Jako normálně bych to nahlásil a v tichosti bych to nahlásil, nechal bych to bejt prostě, protože jako oni ty chyby nedělají záměrně, že jo, jako jasně, prostě stane se to, že ta chyba přijde, no, je to sice velká společnost, ale zase ty hry jsou složitý, jsou velký prostě Moc a týmu, co musí je tam koordinovat hodně, svůj pohyb. přesně, je tam prostě hodně lidí, kteří prostě se na tom podílí, takže já jako chápu, že ty chyby se objeví a myslím si, že není prostě, není efektivní, když prostě jim to omlátíš o hlavu, jako. Oni to, ty chyby nejsou, ty nedělají schválně prostě, i pro ně je to problém, ta chyba, jako to prostě akorát vypovídá o tom, že prostě tam něco prostě podcenili třeba, nebo něco tam nevyšlo a tím pádem oni samozřejmě nechtějí vypadat jako, že něco podcenili, že jo, takže ty chyby je mrzí taky, ale prostě myslím si, že když to nahlásíš potichu, tak oni zrovna na tohle si myslím, že jako, že tohle sledují velmi dobře, nějaký hlášení a tuto a možná, že i když třeba se nedozvíš hned nějakou odpověď nebo něco, tak prostě se mi xkrát potvrdilo, že prostě ty fóra a všechny ty hlášení a tohle, že sledujou a prostě o tom vědí moc dobře. Takže si myslím, že nahlášení v tichosti je úplně dostačující a není třeba prostě tam prostě manifestovat nějaký jejich chyby a prostě dělat tam z nich dementy. To jako si myslím, že je zbytečný, je to škoda. Ta hra ani ty lidi, co na tom dělají, si to nezaslouží a nemělo by se to takhle dělat nikde prostě. Jakmile je nějaký problém, tak na něj v klidu upozorním. Upozorním ty lidi, kteří prostě mají na tom nějakou prostě zásluhu, ať jsou to autoři nebo nějaký prostě lidi, kteří zajišťují tu komunikaci s hráčem a prostě, tak to napíšu třeba na fóru do nějakých technických problémů nebo něco. A je to prostě, já nemusím udělat video na YouTube prostě, kde ty lidi akorát zbytečně to rozmazávají a pak ty chyby může využít někdo jiný, jako to, ten systém toho hlášení chyb si myslím, že funguje dobře a ty lidi by ho měli využívat spíš, než prostě natáčet z toho videa. No, na druhou stranu, když tohle jsou ty markýz gemy, esence a tohle, ten bug v té PvP zóně, to jsou na druhou stranu tak velký průšvihy, že na jednu stranu možná omlátit to vývojářům o hlavu jakoby veřejně je možná ještě víc soustředí na chyby a možná i urychlí celý proces opravy té chyby. Nebo myslíš si, že ten Blizzard nebo celkově vývojáři mají prostě jasně daný nějaký postupy a ať nadáváš nebo asi potichu ty postupy prostě pracují svým tempem a neovlivníš je? Já myslím, že je tam určitý mantinel mezi komunitníma manažerama a vývojářema. A
ať ty lidi jsou jakkoliv ostrý a jakkoliv drsný, dělají videa, já nevím co, tak stejně tu první vlnu prostě těch hejtů, tak si vyžerou ty komunitní manažeři. A ne, jako samozřejmě, myslím si, že tu chybu se pustí do těch oprav, ale ne, nemyslím si, že prostě nějaký velký rozmazání té chyby, že urychlí jakoby tu práci na tom, protože akorát prostě s tím prudí ty komunitní manažery, který v podstatě za ty chyby vůbec nemůžou, a ty vývojáři, který je udělali, tak jak říkám, prostě je neudělali schválně a prostě myslím si, že by bylo daleko lepší, kdyby ty chyby normálně nahlašovali. Tak ono stejně to funguje tak, že prostě půlka lidí to nahlásí, druhá půlka prostě natočí videa a rozmaže to, že jo, ale prostě takhle to vždycky bude, jako nikdy to nebude tak, že 100% lidí podá tichý prostě nějaký ohlášení chyby. To takhle jako nikdy nebude, ale myslím si, že konstruktivnější je prostě normálně to v klidu ohlásit a nechat je pracovat prostě a snažit se je prudit co nejméně, protože říkám, že je to v jejich zájmu. OK. A já myslím teda, že obě rozhodnutí asi nemají žádný rozumný východisko. Tak jako tak tyhle obě východiska ovlivní stovky lidí, možná až tisíce hráčů. Bohužel v tomto případě to tak tomu nebylo, ale v jiných průšvihách nebo spíš průserech už. Největší korunu tomu ale většinou zasadí Blizzard, protože většinou žádný postihy nepřijdou. Ty rollbacky těm accountům to není úplně jakoby, to je v podstatě není postih. V podstatě mu projde to, že udělal podvod, jenom mu smažou věci, které podvodem nabral. A Blizzard už se, jak jsem říkal, několikrát oháněl tím, že Battle.net 2 je luxusní technologie, což je. Má různý ocenění a ty tvrzení tomu dávají za pravdu. No ale proč je teda tak problematický to, že nebo ten Battle.net 2 tam nemá prostě žádný páky, protože většina chyb se nestane při vydání patche. Většina chyb se stane mezi PTRkem, přepisem, předávání nějakých informací na live servery. Tam se získává většinou chyba. Je opravdu takový problém prostě vzít funkční věc a dát ji na funkční server? A nebo to třeba může být i tím, že když zabanuje prostě Blizzard milion hráčů, ve hře mu zbude už jenom 1 milion, protože teď to hraje okolo 2,5 až 3 milionů lidí měsíčně, že radši vrátí udělat ty rollbacky, ale snaží se prostě si udržet ty hráče. Co Je myslíš, Malfiku? taky těžký říct, jestli ty rollbacky dostali ty lidi, kteří to dělali opakovaně, nebo lidi, kteří to třeba udělali jednou nebo dvakrát, no, to zase taky nevíme přesně. Možná, že všichni ty lidi, co prostě vypsali do těch, já nevím, kolem 400, nebo kolik si říkal, že jich bylo, no, tak ty prostě, jako je to otázka, buď dostali přímo tyhle ty lidi přímo, protože to dělali opakovaně, tak třeba oni přímo dostali ban, a některý, kteří to udělali jednou, dvakrát, tak dostali rollback. No a nebo prostě mezi nima existují nějaký rozdíly mezi těma 400 lidma a třeba půlka z nich dostala ban a půlka rollback, no to zase nevíme, no. Takže je taky možný, že těch 400 lidí, kteří to dělali opravdu opakovaně, tak dostali všichni ban. Jako těžko říct, no, to se nedozvíme, no. Ale jako zase na druhou stranu, já si myslím, že celkem to jde. Z jejich strany si myslím, že se chovají správně. A no, nemyslím si, že by zase úplně nějaký jako přímo bany těžký za jakoukoliv věc, kterou prostě říkám, myslím si, že hodně lidí tam udělalo třeba nějakou, že si to udělali jednou nebo dvakrát, prostě než jim došlo, že je to nějaká velká chyba nebo prostě, že je to chyba. Takže já si myslím, že z jejich strany ta politika je správná a zase bych to nějak moc, nebyl bych tam zase úplně na ty tresty tak přísnej. OK, ono tohleto téma je samozřejmě problematický, je i velice těžko řešitelný. Každopádně nás, hráče, co vidí zneužívání prostě chyb, to děsným způsobem štve, ale až vlastně na reportování těch hráčů jsme odkázáni v podstatě na smutný koukání, jak se někdo obohacuje a aspoň viditelně se mu nic nestane. A tady mluvím, myslím si, za většinu hráčů, můžu se samozřejmě plíst, že to je špatně.
Určitě nechceme nikoho pranýřovat, ale prostě měly by být zobrazené někde čísla prostě pro klid našich dušiček. Měly by být někde veřejné čísla Diablo 2, nebo respektive Battle.net první verze v Diablo 2, když provedl bany nebo podobně, tak to měl jakoby na té přístupní stránce přímo ve hře napsáno, dnešnímu dnu bylo zabanováno tolik a tolik například. Někdy, i když hráč, který třeba není pomstychtivý, nebo je mu to úplně jedno, tak si řekl, ale jo, je to fajn. Podváděli, dostali, co si zasloužili. Trošku se ten přístup možná i toho, nebo ta psychika, to myšlení toho hráče se může trošku zlomit, jakoby v to pozitivní, že ale jo, tak Blizzard přeci jenom na to nakašle. Sice jsou lagy, sice je tamhle nějaký bug, ale vidím, že Blizzard prostě aspoň něco dělá, snaží se. Myslím si, že takovéhle to pozitivní myšlení hráčů se pak i projeví v tom, když se objeví velký bug v té kritice a v té naštvanosti versus hráč versus Blizzard. No a já teďka poprosím Adorala, dáme si malinkou pauzičku a pak potom se půjdeme podívat na patch 1.08. Tak jo, lidičky, pojďme dál, a to na patch 1.08. Patch 1.08 už jsme řekli a napsali mnoho, i přesto něco málo si povíme i dneska. Takže nejdříve něco z obecných věcí. Hráči nyní mohou identifikovat všechno své vybavení, pokud si promluví s Decker Kanem, nebo mohou použít Book of Kane, která se nachází poblíž vaší truhly ve všech aktech. Tomuhle musím říct, ta Book of Kane, jak to říct, spousta hráčů na ní nadává. Samozřejmě je to jakoby naše hráčská blbost, ale třeba kluci chtěli dělat, nebo vlastně no vidíte, kluci chtějí dělat dneska po SL-ku giveaway, rozdávání. Nevím, jestli to teda bude, ale nejspíš ano. A dost častokrát se jim stalo, že zapomněli, že mají legendárku. Ten Book of Kane prostě během 3 sekund identifikuje absolutně všechno. Já myslím, Alfeto, by se to taky stalo, jestli se nepletu. Jo, s legendárkou, no, klasika. Chtěl jsem dát do giveaway nějakou legendárku a samozřejmě, že jsem kliknul na knížku a už to bylo, no. Ono i spousta hráčů, a to jako velký procento hráčů, co já osobně třeba znám, tak si schovává legendárky a identifikuje je třeba až po ranu nebo až večer po všech ranech. Takže tohle je trošku možná by tam bylo dobrý dát nějakou pojistku.
Další věc, ten Kane, to je taková krásná nostalgie, že prostě můžete u Kanea identifikovat věci, vybavení, bohužel Kane, já doufám, že teďka už nikomu nespoiluju, že už všichni fakt tu hru dohráli xkrát, tak bohužel Kane nám brzo umře, takže ta nostalgie není tak úžasná. Další věcí, znovu načtení skillů mimo město na Infernu je redukováno na 30 sekund. Což trošku pravdě nechápu, co tím zamýšlejí. Malfe, tebe něco napadá, protože nejdřív to byly 2 minuty, 60, teď 30. Má to vůbec cenu nějaký ten cooldown dávat, když to tak vidím? No, já nevím vůbec, jaký to má efekt, prostě mě to, já to prostě nepoužívám vůbec, to moc neměním, takže jako zbytečný. Původní plán nebo původní filozofie nebo design hry, nazvěte to jak chcete, bylo, že hráč by si měl oblíbit nějaký svůj build a ten neměnit kvůli lokacím, kterýma zrovna prochází, ale najít si ty lokace, který ten build dává nejlíp a chodit si ty svý lokace. Ne každých 5 minut měnit build, protože teď jdeš na tyhle, teď jdeš na tyhle. Z toho důvodu například nejsou rezistence, protože Blizzard to takhle chtěl. To neznamená, že časem nepřijdou, ale můžete si všimnout, nebo pardon, řekl jsem to špatně, rezistence samozřejmě jsou, ale nejsou imunity. Protože Blizzard chtěl, aby všichni s tím jedním svým buildem prošli všechno, co budou chtít a zároveň si našli na tu nejlepší lokaci, kde máte nejmenší rezisty na ten svůj daný element, například poison nebo cold, prostě mražení. Takže tomu se vázlo i to, že nechtěl prostě, že když už někdo si změní, aby musel do města. Možná ten cooldown, nevím, nechápu to, myslím si, že se brzo dočkáme, že ten cooldown vůbec nebude, protože se v podstatě nic nestane. Lidi, co nebudou chtít ztratit Valora, si ty skilly nezmění. Lidi, co si chtějí změnit skilly, si stejně zajdou do města, takže jediný důvod, co mě napadá, je PvPčko, které jakoby není. Momentálně jsou bodovačky, což Blizzard neoznačuje za PvP, že PvP má teprve přijít. No, pojďme dál. Důležitá zpráva, už jsme ji říkali minule, Magic Find, Gold Find, ty svatyně, ty fortuny, můžete nyní přesáhnout ten 300-kovej cap, takový ten soft, jak tomu Blizzard označuje. Další dobrá věc, to používají hlavně streamři, nebo lidi, co hrají na dvou monitorech, že v nastavení videa jde zavřít kurzor. Takže pokud hrajete hru ve full screen window modu, tak když je to Diablo 3 aktivní okno, tak z toho nevyjedete. Protože se vám mohlo stát, když máte dva monitory a na druhém monitoru něco děláte, nebo tam máte chat, nebo tak, tak jste si prostě mohli jakoby to okno schodit, mohli jste si hnout s postavou nebo vyjet. Teď už se vám to nestane. A další věc, tady Malfe možná bys mohl říct, podle mě to totiž vůbec nefunguje, i když je to teda super, ale možná si hráči na to teprve musí zvyknout. Ve hře více hráčů se není tak objeví vlastně znamení všem hráčům, pokud kterýkoliv člen party přijde do kontaktu s elitním monstrem nebo goblinem. Tím elitním monstrem se myslí jak šampioni, tak rejroví. Oznámení v podobě ikonky se vám taky ukáže na minimapě. Také se vám objeví ikonka nad bannerem ve městě, čili okamžitě poznáte, s kým se kdo dal do kontaktu. K tomu je potřeba říct, že vlastně v základu máte tu ikonku kulatou, jestli to ještě někdo neví, nebo říká si, proč jsou tam různé křížky a tak. Tak když nejste v boji, máte normální obyčejnou ikonku. Líder té skupiny, což je většinou postava, kterou si zvolíte, nebo postava, co má nejvyšší paragon, ta má takovou mírně zelenou-modrou barvu. Když se dostanete do kontaktu s monstry, tak se vám vlastně ikonka zčervená, objeví se tam dvě sekirky a v městě se vám nad bannerem objeví překřížený městě, překřížený, myslím, meče se štítem, něco takového. No, já chci říct, tomuhle, vždycky se hrálo, tak se říkalo, jde se po pravé straně, aspoň na hardcore, jde se po pravé straně, protože jsme se báli. Nebo ty budeš lídr a půjde se za tebou. Jenže bohužel to fungovalo tak, že ty ikonky se dost často překrývají, nebo hráči nesledují minimapu. Takhle měli aspoň trošku představu, že se něco děje, že jim to cinkne, nebo že jim to napíše teďka v chatu. Ale myslím si, že tu snahu Blizzardu
dělat ty věci trošku příjemnější na pohled, jakoby pro hráče, že mu dá trošku větší user-friendly, prostě takovou tu pohodlnost, že mu tato hra oznámí. Já myslím, že to moc nefunguje. Co vím, tak se často Malfiku, co jsem vás poslouchal třeba na Mumble, když jsem překládal, tak se stávalo, že se říkali, no, kde jsi ty, a kdo je tam, hele, já mám goblina, já jsem si to nevšiml. Ten chat, sledování toho chatu, to oznamování, asi není úplná bomba. Nemůžu říct, že by mi to vadilo, ale zase na druhou stranu, jako zase to má takový opačný efekt v tom, že prostě jak se ti tam aktivují ty ikonky, tak se dozvíš přesně, kde ta elitka je. Tím pádem mí můžeš sledovat tu minimapu, protože prostě jdeš pak třeba klidně, jako ne úplně ucelený partě na jednom místě, ale jsi roztahanej, že jo, a tuto, protože víš, že ti tam stejně prostě se napíše, kde ta elitka je, nebo prostě to vidíš pak na té mapě, že jo. Takže ten efekt opačný je taky v tom, že prostě na jednu stranu sice se dozví, že zrovna někdo potkal elitku a kdo, ale zase na druhou stranu si míň hlídáš tu kompaktnost té party a pak můžeš jít klidně roztahanej a to zase má taky svý nevýhody, no. Takže má to svý pro a proti, ale osobně mě to zase nevadí nějak moc. A koukat do toho levého chatu dole na ty malý písmenka při nějakým těžším souboji nebo na hardcoreu možná celkově taky není úplně ideální, i když na tom chatu ty písmenka jdou zvětšit poměrně hodně, protože jak je těch mobů hodně, tak v podstatě se musí soustředit, aby ses uprostřed ty bitevní vřavy vůbec našel. Jako Na to určitě je sledovat lepší, ikonky. no je lepší podle mě koukat na tu minimapu, no, protože tak nějak by si na ní asi podle mě koukat trochu měl, no, ale do toho chatu já skoro vůbec nekoukám, spíš na té minimapě na to koukám a tam mi to zase nějak nevadí, Ta ale minimapa by asi uvítala zoom. no, to určitě. Tam, jakmile jsou hráči u sebe, tak vlastně jste, nebo nemusíte být u sebe, ale prostě je to překryté. Ta mapa je poměrně malá, ikonky jsou poměrně velké, kulaté, tlusté, hnusné, ošklivé, nemáme je rádi. Možná Nemáme je jo, rádi. no. Možná jo, možná, že by to chtělo, zase na druhou stranu nevím, no. Jako třeba, že by tam byl nějaký třeba jméno nad tou ikonkou, prostě co tam běhá, já nevím, no. Jestli by to zase pak nebylo má ještě méně přehledné, než je to dneska, těžko říct, no. Tak další věc, uživatelské rozhraní, user interface, popisky v aukční době do mě nyní ukazují porovnávání itemů s momentálně vybraným na vybraný postavě. Konečně. Trvalo nám to skoro rok, ale je to doma. To je obrovská pomoc, protože většina lidí si to posílala do chatu, kde to pak kontrolovala, jenže mezi tím, co to musela 20 minut kontrolovat, se jim stávalo, že jim ty věci prodali. Tohle je asi velká pomoc, ale chtělo by to, ty porovnávání by chtělo asi ještě větší. A já ti tady, Malfe, nastíním takovou otázku. Existuje minimálně jedna stránka, a vím asi jenom o dvou, kde, když se samozřejmě zaregistruješ, zadáš si svoji postavu s vybavením, tak při nájezdu na to vybavení ti to ukáže, kolik procent ta daná věc dělá poškození z celého tvého gearu, kolik třeba procent HPček je z celého gearu a kolik to dělá efektivních HPček z celého gearu v procentech. Což je možná někdy trošku zajímavější, než porovnávat, jestli to má 0,3 a 0,4. Prostě hodíš tam věc, ukáže ti, že to dává 20% do celkový damage, dáš tam druhou věc, kde ti to ukáže, dává to 22% z celý damage. Možná, že nějaký takovýhle podobný by asi bylo ku prospěchu věci pro takový ten první pohled, že si řekneš, hele, je tam toho víc, celkově mi to dává víc, beru to. Co myslíš? Tak určitě by to pomohlo, já bych to přivítal a zase na druhou stranu jsem rád, že funguje aspoň tohle. To mi jako ušetří dost práce, no, že jak říkáš, no, posílal jsem si to buď do chatu nebo takhle a hledání prostě toho, jestli je to opravdu lepší nebo není a případně okolik prostě bylo strašný, takže já oceňuji, že to funguje aspoň takhle. Mohlo by to fungovat lepší, no, ale tak to je jako ze vším. Jsme u toho uživatelského rozhraní, tak co třeba, kdyby v tvém friendlistu byla vlaječka, odkud daný člověk pochází, nebo z jaké země se třeba připojuje? No a pro mě to asi není zrovna úplně věc, kterou bych tam potřeboval.
protože já jako většinou hraju jenom s lidma z Mumble, takže asi bych to nevyužíval, no. Pro ty open hry by se třeba lidi mohli zjistit, že spolu mluví lámaně anglicky a můžou třeba spolu mluvit německy. Můžou taky dokonce zjistit, že jsou ze stejného města, když se už pak domluví. To by možná nemuselo být úplně špatné. Nějaký mechanismus, který by ti ukázal zemi, by tam být mohl, no. Nevadilo by mi to, ale jak říkám, prostě není to můj případ, takže neumím úplně posoudit, ale dovedu si představit, že pár lidem by to mohlo pomoct v nějakých open hrách nebo tak. Tak jo, budeme pokračovat dál. Máme tady nějaký ty sociální věci nebo sociální cítění hráčů naše. Blizzard na tom zapracoval poměrně dost, ale musí na tom zapracovat mnoho, mnoho, mnohonásobně více. Ale dobrá zpráva je, že hráči si nyní můžou přidávat poznámky o kamarádech. Když na ně kliknete pravým, tak v jejich friend listu na jméno můžete si dát poznámku k němu třeba s tímhle se mi hraje dobře, nebo tohle už nikdy víc, nebo jenom v nouzi, tohle mám na PvP. Může to být docela příjemný, že když na něj najedete, dlouho jste s ním nehráli, nevíte ho třeba ani proč ho máte ve friend listu, najdete a zjistíte, jo, to je tenhle, nebo tamhle toho. To je podle mě naprosto hezká, užitečná věc. Taky si můžete napsat svoji poznámku, třeba hledám, jsem AFK, nebo rád pomáhám, trošku to pomáhá víc. To je docela fajn. Další věcí, který Blizzard zůstal na půl věci, je takovej ten pozvání kamaráda do chatu. V chatu můžete mít 99 hráčů, ve friend listu jich můžete mít 100, myslím, jestli se nepletu. To je docela fajn, blbé je, že to po každý zmizí. Čili založit nějaký stálý channel, kde kamarádi bez toho, aniž byste je museli furt znova zvát do kolečka, to by asi chtělo udělat. Ale to je docela krásná věc. Dost často se nám tady na Mumble stává, že hrajou dvě party třeba vyšší MPčka a potřebují mluvit sami se sebou. Nemůže nás být 20 v channelu. A když někomu něco padne, tak si do toho chatu pošlou nějakou danou věc, nebo že jsme volní, pojďte někdo hrát. Dokážeš si Malfe představit, kam by to mohli tohle vyhnat? Asi by to chtělo trošku víc typu, protože ten chat je malý, nedá se s ním hýbat. Musíš pokaždý, když vypneš hru, nebo musíš se prostě pokaždý invitovat do toho channelu. Někdo ho i musí vytvořit. Proč by třeba hráči, co máš ve friend listu, ten chat nemohli mít automaticky? Mně by to vyhovovalo, kdyby to bylo nastálo, no. Že by se to nemuselo pokaždý vytvářet znovu, protože pro nějakou partu lidí, který prostě spolu hrajou často, nebo prostě třeba pro Mumble v našem případě, tak by to mohlo klidně fungovat jako stálo, nastálo a prostě kdo by byl online, tak tomu by to přišlo. A jako, akorát mi na to mrzí to, že to prostě není online, že to není prostě pro ty lidi, který, není to tam stále, no, že musíš po každý to vytvářet znovu a musí někdo se s tím dělat, takže to je takový trošku složitější, ale je to zase další vlastnost, která tam nebyla, nebo další věc, která tam chyběla, aspoň je to nějaký příslib do budoucna, jestli s tím něco ještě budou dělat. No, to by měli, protože momentálně je ta věc absolutně nepoužitelná. Byli jsme z ní nadšení, párkrát jsme ji zkusili, ale koho by bavilo se stále znova připojovat a připojovat další a další? Nikoho. Prostě tahle funkce je super, ale zůstala jako spousta věcí v Diablu. Zatím, samozřejmě, Diablo je stále ve vývoji, bude ve vývoji ještě strašně, strašně dlouho, než to bude taková pecka, jako byla dvojka. Takže, já nevím, Malfe, párkrát si v něm asi byl, já jsem taky zkoušel, ale prostě když hráč odejde nebo se nechtěně vypne Diablo nebo něco, připojovat ho tam znovu, to je fakt oprus. Myslím, že tenhle chat se neuchytne, co myslíš ty? Oprus to je, no. Na druhou stranu je to furt lepší něco než nic, no. Jakoby, myslím si, že se najde vždycky někdo, když budou hrát delší dobu, že ten chat vytvoří, ale určitě to není pohodlná mechanika a dalo by se to udělat lepší. Další věcí, která je perfektní, která asi nebude úplně fungovat jakoby pro Českou republiku, ale spíš pro nějaký ty lokální sítě. Já nevím, jak v Čechách jsou tyhle funkce moc využívaný, protože nejsem si tím jistý, vlastně kterýkoliv hráč, co je v lokální nějaký síti, v nějakým uzlu, třeba dejme tomu Praha 2 nebo Praha 3, tak i když není v tom friend listu, tak může být zobrazen v té lokální síti. Tohle dřív měl tuhle funkci jenom StarCraft 2, teď to má i Diablo. A já myslím, že tohle je velice hezká, i když málo používaná featureka.
Lidka, která vlastně ti může říct, hele, teď já mám tamhle vedle v baráku člověka, co hraje Diablo a proč já si s ním kurník nezahraju, já ho neznám. Malfiku, to je asi, tohle jsou ty věci, co si asi představujeme, že by mělo být pod pojmem sociální cítění hráčů, zbližovat je, sjednocovat je, ukazovat nový hráče, o kterých nevíš. Přesně tak, čím víc tam bude těch sociálních funkcí, ať už jsou jakýkoliv, tak to určitě bude pomáhat, aby prostě hrálo spolu víc lidí, nebo aby se našli, nebo aby byli na lokální síti, kde jim to prostě pravděpodobně poběží lepší, než když by prostě spolu byli připojení přes celý svět. Takže já jsem za to rád a je dobře, že ty funkce začínají přibývat. No, doufám, že nám přibude nějaký hromadný chat, kde nebude limit 100 hráčů. Uvidíme. Ale Blizzard to takhle jakoby nasekal. To je totiž největší problém, musíme si říct, tohle celého sociálního problému, jako jsou chaty a takhle, že ta hra je udělaná úplně, úplně jinak, jakoby s těmato věcma až tak extrémně nepočítala. A tyhle ty všechny funkce a věce, co se my hráči dožadujeme, těchto věcí, tak by to v podstatě znamenalo překopat absolutně celý interface hry, což je z mého pohledu velký, velký problém. Ve StarCraftu se to dělá jednou za velkou dobu, za velký časový úsek a to vlastně ještě nemění funkce, ale spíš vzhled. Takže jestli něco takového radikálního přijde s tím, že si třeba budeme moct do questů přidat více tagů, protože evidentně Blizzard, to je krásný příklad. Blizzard místo, aby předělal interface, kde si můžete zakládat jako v Diablo 2 názvy vlastních channelů, tak radši vymyslel něco jako tagy. Což je pro něj rychlejší, časem, jestli se ty tagy rozrostou, kdo neví, co jsou tagy, tak jsou to prostě věci, zapnete hru třeba na MP3, dáte Asmodana jako quest, ale nikdo neví, co v té hře děláte. Teďka do té hry můžete přidat prostě takovou vlaječku, takové označení pro tu hru, že tam farmíte, nebo že tam jdete čistě na klíčníka. Pokud se zvýší ten počet tagů, asi to bude dostačující. Ale prostě pro nás hráče je to málo. A tady jak vidíme, jestli se prostě něco změní v interfejsu Diabla 3, tak to bude jedině s příchodem datadisku. Myslím si, že žádný patch nebude natolik velký, aby prostě předělal kompletně celou hru. Na tom se asi Malfiku shodneme, že jestli někdy předělají, že si bude moct psát jména vlastních questů a takhle, tak asi žádný velký patch nehrozí, to bude muset být datadisk. Chtěl jsem to říct, no, očekávám to v datadisku, protože dřív to nebude prostě. Ne, že by to mohlo, ale nebude prostě, nebude to dřív. A myslíš si, že je reálná šance, že to bude, když vlastně místo toho vlastně tam přihazují tyhle tagy, anebo je to jen taková možná záplast, aby aspoň něco bylo, než přijde, co to předělá? Jo, myslím si, že je to záplast prostě, jak si řek. Protože to určitě to nebudou. Podle mě do toho datadisku nebudou vycházet z těch věcí, které jsou tady takhle zatím udělané. Myslím si, že to spíš překopou víc. Těm funkcím je prohloubí, zlepší, doufejme teda. Takže já očekávám, že tohle to jsou spíš takový jenom věci, aby jako si Aby se komunita řekla neřeklo. OK, no přesně tak. A že ty hlavní změny určitě přijdou až s datadiskem. Protože do datadisku jsou vlastně slibovaný, v uvozovkách slibovaný, nebo hodně slibný, nekoneční dungeony a další věci, což znamená, že v interfejsu té hry, v té základním menu, se vlastně bude muset zobrazovat víc věcí. Ano, no, doufám, že tam nedostaneme zase půlku věcí v datadisku. Přesně tak. No, další věcí, kterou konečně můžeme tleskat. Crafting. Prostě si dáme, máme suroviny na 20 gemů, taky nebudeme klikat samostatně, dáme si číslo 20, zmáčkneme. To se bohužel stane. Zase taková jakoby poloviční práce. Zmáčknete a netrvá to třeba 10 sekund, ale trvá to všechny ty sekundy každého gemu zvlášť. Já jsem doufal, že když tam bude prostě tlačítko na 10, že tam bude nějaký, třeba od počtu 10, tam bude fixní čas 15 sekund. Než to bude každý gem trvat 3 sekundy, 3 sekundy, 3 sekundy, 3 sekundy. To mi přijde prostě. Opět je to takový nedodělaný na půl. Další věcí, na kterou se hodně lidí stěžuje, včetně mě. Dřív si vzal do baťušku jenom to, co si chtěl odkraftit.
Protože jsi chtěl nechat zálohu na jiné věci, knížky na craft, džemu jsi chtěl nechat, nebo na rukavice a takhle. Takhle vidíš, že můžeš něco ukraftit, dáš tam 20 a pak zjistíš, kurník, kdy já jsem chtěl ještě tamhle to, ale už nemůžu, protože všechno, co jste měli v truhle, jste si vybrali na ty rukavice. To je, myslím, podle mě asi špatný, nebo ne zrovna šťastný rozhodnutí, co Malfe. Jako všechno byste to dalo udělat lepší, no, ale já jsem rád zase za to, že to aspoň takhle nějak funguje, no, protože to klikání těch gemů to bylo strašný, no, takže aspoň, že se to dá takhle udělat najednou, že nemusíš furt klikat, no, ale zabere to hodně času, no. Bohužel, že ty crafty, ty suroviny na craft už nemusíme mít přímo u sebe a stačí, že je máte ve svý truhle. To je pro mě velké mínus. Jinak tak zajímavých, jakoby zajímavých věcí. Bohužel. Další věcí, ale na tu fakt bacha. Chtěli jste ji, máme ji. Ale jestli si to rozbijete, jděte brečet jinam. U kováře, blacksmitha, při tom rozkládání itemů, co se to dá vypnout. Taková ta rarovka, když chcete zničit, nebo legendárku. Opravdu ji chcete zničit? Ano, chci. Když si tuto možnost vypnete, nějakým nedopatřením si vyměníte svoji dvou soketovou dexteritovou, vitalitovou mantikoru 1500, rozložíte si to, můžete si dát emokit z okna. Protože nic jiného vám nezbude, takže já v tomhle jako popravdě doporučuji, nedávejte si to pryč, nedávejte si to pryč, nedávejte si to pryč. No, další věcí, přejdeme na monstra. Monstra, samozřejmě teďka víte, v aktu 1, 2 a 4 se to hodně zvedlo. Ta 4 by ještě trošku potřebovala dotáhnout. Zvláštní je, že v tomhle, my jsme se, já jsem to vždycky říkal a drtivá většina lidí se mnou souhlasila, že Blizzard neumí dělat kompromisy, opět se mi to potvrdilo. Ta trojka byla hodně výnosná, určitě. Byly tam ty škorpioni, ty tormenty, že jo, stingrové a takhle. No, oni jim ubrali expy, redukovali jim poškození a další věci. Čili mně se zdá, že to přepískli a teďka všichni začnou chodit prostě třeba jedničku nebo dvojku, že ta trojka po tom nerfu těch XPček, možná mi přijde, že ten nerf přehnali až moc. Ta trojka je stále dobrá v tom, že je tam hodně mobů, ty lokace máte naskoušený, umíte chodit, jste na ně zvyklí, máte rádi, máte tam vytipované různé cesty, takže se třeba pro vás ty alternativy v podobě prvního, druhého aktu, i když jsou luxusní, třeba až tolik nezdávají. Například i to, že vlastně design celých map, ty layouty těch map, co jsou udělané z té trojce, jsou prostě geniální a to jen tak nevynahradíte, nezměníte. Tak možná ty nerfy byly až moc, objevily se nějaký propočty a je tam pokles v těch procentách, je tomu o nějakých 10-15% dolů. Na druhou stranu, máte tady party, máte tady červený džemy v hlavách a tak dál. Takže těžko, těžko říct. Ale tohle si rozebereme trošku později, protože budeme mít za chvilku další téma. Další dobrou věcí, Malfiku, tady bys možná mohl říct ty, že klíčníci, za prvý ten klíčník ve čtvrtém aktu má šanci na drop náhodného klíče. Kromě plánků, což je zatím fakt super. A hlavně všichni klíčníci se budou vyskytovat pouze na obtížnosti Inferno. Já nevím, ale jestli jsi to byl přímo ty s nějakými svýma kamarádama nebo tak, ale na těch klíčnících vychcípalo tolik i zkušených hráčů, třeba i o ty Hellfiringy, po případě, když byli úplně noví nebo na ně nalít a nečekali to, že asi dobře, že prostě takhle těžký mob tam není. Jako v mém případě to byla moje vlastní chyba, protože jsem tam Takže naběhnul to s byl Wizardem. ty. No, byl jsem to já jsem šel solo s Wizardem, nebo s Wizardkou teda na MP10 v Nightmareu a všechno jsem byl v pohodě, že jo, dobrý equip, všecko, no ale pak jsem naběhnul ve druhém aktu na klíčníka v fáze a byl konec, že jo. Ale tak to byla moje vlastní chyba, prostě to jako nebudu říkat. Ale myslím si, že nevím, no, těžko říct, já mě to asi nevadilo. Sice jsem tam jako vychcípal, ale na druhou stranu mě to nevadilo, že tam
že tam byly, aspoň si člověk musel na něco dávat pozor. Já jako ty neustálý nerfy neví tam úplně moc dobře a aspoň člověk věděl, že tam musí s tím počítat, že to není úplně jako easy a že by se na to měl připravit. Ale jako věřím, že hodně lidem to jako určitě to pomůže se dostat na vyšší levely, jako to určitě, ale myslím si, že je zase škoda, že to trošku zlehčili, no. Já bych v tomhle trošku, teda trošku, v tom bych oponoval. Já jsem rád, že oni teďka tu obtížnost, jestli se o ní dá mluvit, tlačí do toho MP1+. Prostě OK, dřív mělo být Inferno, nesmr pro ty prostě Immortal šampiony, Marvel Heroesy, prostě co tam budou drtit. Tak OK, tak Inferno se nepovedlo, nebo povedlo, znerfovali jsme ho. Tak to prostě dáme od MP1, nebo až od Inferna, kdy ten hráč už si prostě něčím prošel, něco si zažil. Ty nový hráče, který o tom nemají ani ponětí, nedávno, asi 2 dny zpátky jsme tady potkali novýho člověka u nás na pedy, co vůbec nemá ani ponětí, čemu se říká jako krep, nemá ponětí, jak hrát pořádně build, je to nový člověk. A takovéhle věci by ho mohly jakoby odrazovat od té hry. Možná je dobře, že podobní moby nebo podobní obtížnosti nebo to navýšení těch mobů prostě je až od MP1 a třeba dál, nebo až od Inferna. Ten hráč si opravdu ty mechaniky může zažít. Já doufám, že jo, já doufám, že jsem tohle jsem jako vysvětlil dobře. Já myslím, že ten záměr Blizzardu se svojí průměrnou inteligencí chápu a že chápu, že se to snaží prostě zatlačit trošku dál tu obtížnost nebo ty výzvy. Je fakt, že třeba představ si, že kdyby to zamoření těch mobů bylo už na normálním Infernu. Přijde tam nováček, normál Nightmare, Hell v pohodě a najednou prostě cvák Inferno a sesvačej ho. Bez vybavení, bez ničeho. Asi je dobře, že se to snaží táhnout trošku vejš, ne? No, možná, že je tohle to jako dobrý přístup, ale já nevím, já kdybych to nešel na MP10 třeba, tak bych tam asi nevychcípal, že jo. Myslím si, že když to někdo chodil na nulu, tak ten klíčník zase úplně takhle smrtící taky být nemusel. Takže nevím, no, myslím si, že tam klidně mohli zůstat ty klíčníci, no, ale jako, proč ne, no. Pravdě znám hodně případů, když se ten klíčník roztočil do té vrtule, že zastanoval, dal slow a ten člověk už z toho nevylez. No jasně, no, jenže u Elitek tak se ti taky může stát, že tě zavolujou a pak prostě tě tam nechají stát na desekrátorech, taky s tím nic To je neuděláš, no, to pravda, je ale těžký, no. nový hráč s těma elitkama počítá, protože je zná už od normálu. No, teď však jo, jako prostě záleží, jaký máš na to pohled, no. Myslím si, že tam mohli zůstat, ale zase na druhou stranu, jako jestli to chtějí posouvat nebo mají nějakou vizi, do které třeba já nevidím, tak jako proč ne, no. Nechám se překvapit, no. Tak jo, a poslední věc, co se týká patche 1.08. Je taková zajímavá věc. Konečně vidíme více buffů. Vidíme jich 8 buffů a debuffů. Tím, že my jsme se dlouho jakoby ne přeli, ale zajímali, jak to teda je. My jsme si říkali, že to vlastně 8 buffů, včetně debuffů, včetně všeho, co máte na sobě, ale zrovna včera přišel člověk, hráli jsme a říkal, hele, já mám na sobě 9, ještě si to několikrát připočítal. Takže to vypadá, že ten nový buff, který vám vlastně ukazuje, kolik je hráčů jakoby ve hře, plus ten Nephalem Valor, že se možná do těchto 8 nepočítají, protože na sobě napočítal 9. Na druhou stranu, pokud to tak třeba není, spletl se nebo něco, já nevím, tak si vemte, že vlastně oni přidali, zvětšili buffy z 5 na 8, ale zároveň tam přidali do toho debuffy a zároveň přidali jeden buff za ten počet hráčů ve hře. Čili v podstatě toho přidali strašně malinko. Nepřijde ti, že oni vlastně přidali, že uvidíš víc buffů, ale zároveň víc buffů přidali, čili v podstatě zvýšili o jeden? No a tohle je věc, o které se mluvilo dávno, že by bylo fajn, aby tam ty hráči toho viděli víc. No tak zase na druhou stranu se to stalo, ale jaký není to dotažený, no ještě no. Doufejme, že se to časem nějak vyladí ještě, ale já jsem zase rád, že tam jsou, že je tam vidět víc věcí, no. A má vůbec cenu, jako je takhle, základní otázka zní, proč vůbec omezovat
počet viditelných buffů a debuffů. Proč je No zvednout? Na 3, na 5, na 8 a pak říct, hele, nemá to cenu, dáme je pryč úplně. Já si jaký nemyslím, že by vadilo, kdyby tam byly vidět úplně všechny třeba. Jako, ale nevím, no, jestli jim přijde, Nebo že je to pak málo přehledný třeba, nebo ty nevím. hráčovi, ty takový ty základní, ty jakoby Warcry a ty prostě nějaký takovýhle ty důležitý by prostě se měly zobrazovat aspoň jako první. Takový monk, co si nahodí Serenitu, byl prostě v háji, protože neměl ponětí, kdy mu skončí a v tom fightu prostě ta animace není vidět. Na to se běžně umíralo. A teď je to teda trošku lepší. Možná by měli oddělit ty Nephalem Valory a tyhle věci, to Number of Strength, nebo jak se to jmenuje, to by prostě měli šupnout jinam, do jiného okna, někam prostě do háje. No a ty ne tak důležitý, třeba jako Valory nebo něco, tak by mohly být, já nevím, třeba vpravo a ty důležitý vlevo, aby na to člověk prostě lepší viděl, no. Asi by to šlo udělat, no. OK. A my se teďky a teda posuneme na poslední téma. A to je zamoření monster, pohra zamořená monstrama. Řekneme si taky nějaký ty farmící cesty, docela zajímavý, co už se objevily. Já poprosím Adorala o instruktážní videa, aby pustil. A my se zatím budeme povídat. Nejdřív to máme takovou diskuzí. Já jsem si tě, Malfe, dneska vybral i z toho důvodu, že jsi hrál ten patch velice málo, máš ještě čerstvý názory, čerstvý vzpomínky. Takže nejdřív se zeptám obecně spokojenost s těma zamořením těch monster, nepřijde ti to, že v některých lokacích to trošku už bije do očí, nebo myslíš si, že to ještě budou dolaďovat? Já jsem primárně rád, že nemusím hrát trojku, takže jsem rád, že teďka jsme se přešoupli do jedničky, jo. Takže to je to nejdůležitější pro mě. Teda takže než se rozpovídáš, pro mě, že tě přerušuju, ale já teda z té jedničky, ne že by se mi nelíbila, ale hrál jsem jí 7 měsíců betu a pak nějakých dalších 5 měsíců s Gezouškem a s ostatníma, jasný, protože jsme neměli na dvojku a na trojku. Takže pro tebe to nemusí být možná až tak velká radost, no to chápu. Jako no, teď se rozpovídej. Pro mě je to zatím celkem v pohodě, no. Hrál jsem to v podstatě 2 dny a musím říct, že jsem docela spokojený. Možná, že na některých těch místech to je trošku přehnaný, ale jako když se to bere z nějakého hlediska přehlednosti nebo takhle, tak ta přehlednost nebyla velká ani ve trojce, co se týče nějakého fightu, že by tam to člověk mohl nějak extra řídit a vědět, co se děje, to zase nějak úplně nešlo. Takže to nejde pořád, ale zase na druhou stranu prostě těch mobů je tam místama i hodně, ale nemůžu říct, že by mi to nějak osobně vadilo. A nějaká oblíbená lokace? No, Weeping Hollow asi pravděpodobně, tam se to tak jak chodí jinak? Jako jak jinak, no, je to tam asi nejlepší, no. Nejlepší a máš teda oblíbenou z toho důvodu, že je nejlepší, nebo se ti nejvíc líbí? A nebo prostě je to tam cool, jak to tam bouchá, prská, číslička. Je to tam zábavný, no. Prostě jdeš, všecko drtíš, když je parta víc lidí, tak to prostě lehá ty elitky do 2 sekund, takže to je prostě luxusní, no. Navíc je jich tam hodně, takže takový mankové, když třeba potřebují udržet Sweeping Wind nebo něco takového, nebo Witch Duck 3, když se potřebují nasávat, tak to prostě mají permanentně plný nasátí, plný Sweeping Wind, takže jako je to tam pohodička v tomhle, no. No k tomu se váže jedno dost důležitý jakoby další jakoby podtéma, nevím jak to říct. A to je, že Blizzard na začátku nějak ty mapy designoval, nějak je udělal i s počtem monstrů, aby se prostě ta atmosféra nezměnila na to, že strašně moc mobů, ani nevidím, co se děje, neužívám si krásy okolí. Teďka je všude strašně moc mobů, ta hra s tím evidentně nepočítala, i když ty možnosti měla. Blizzard si tu hru samozřejmě snažil vydat pro všechny typy hráčů, i pro starší počítače, aby to utáhli. No ale Diablo se v 3. aktu dost kousalo, bylo tam hodně mobů, bylo tam nejvíc mobů ze všeho. No a teďka naprali vlastně hráči, co byli donuceni tak trochu chodit do 1, do 2, případně do 4, jenže do té nikdo nechodí.
Tak teď se jim to seká i v jedničce a dvojce. Dřív se jim prostě škubalo, sekalo třetí akt, teď se jim škube celý Diablo. To možná se trošku přepočítali páni z Blizzardu, co myslíš? Nejdřív No se jako... snažili zavděčit jako všem počítačům, 4-5 rokům starý, ale při těch všech efektech, při těch... Prostě je toho moc? Je pravda, že když narazíš na nějaký pack nebo dvojpack, nebo jsi prostě ve Sweeping Hollow, kde prostě narazíš na miliardu mobů, tak jsou tam okamžiky, kdy se to prostě kousne a je úplně jedno podle mě, jaký máš počítač. Takže není to asi pro ty starší kompy úplně nejlepší. Na druhou stranu Ani je pro to, slabší nety. no jasně no, je to těžký říct no, jako zase na jednu stranu lidi chtějí, aby to bylo pěkný, pak zase chtějí, aby se to dobře hrálo. Já si myslím, že pořád je ta hra přívětivá dost pro valnou většinu nějakých normálních počítačů. Nemyslím si, že k tomu potřebuješ nějaký prostě dělo z NASA, aby si to zahrál a to asi byl jejich cíl, takže si myslím, že to pořád relativně funguje, no. Je Možná, že trošku. někomu... No, promiň, on je totiž trošku problém v tom, že je móda notebooku. A ty notebooky i třeba 2-3 roky starý mají velký problém. No, jasně no, já třeba mám notebook, který je tak 2 roky starý a táhám to celkem jako relativně v pohodě, no, ale Na věřím, že střední? prostě... No jasně, nemám to napálený na max, ale nevadí mi to, je to hezký pořád, nemá to nějaký chyby, že bych prostě byl naštvaný, že to vypadá hnusně, vypadá to dobře podle mě i na ty neúplně high efekty, takže jako jsem spokojený v tomhle jako za sebe, ale říkám, ten komp není zas tak špatný, ale věřím, že prostě nějaký 4-5 let starý počítače, že už si to moc nezahrajou, no. A co říkáš názoru, ke kterému se kloním i já, že v podstatě ta atmosféra jde tak trošku do zadní brady. Jak je těch mů prostě moc, je to teď už je to, Gezoušek třeba říkal, no kurník, mě bolí normálně ruka. Já jsem prostě hrál Barbara, já ho hrál, mám nahráno 2500 hodin a mě bolí ruka z hraní Diabla. Jako ta atmosféra, to je hrozně těžký říct, no. Jako ve trojce taky dá se říct zase, že tam má být jakoby válka nebo takhle, takže tam má být těch mobů pravděpodobně asi hodně, no. Ono to je hrozně, hrozně špatně se to prostě nějak vyřeší, aby prostě ty lidi byli spokojení. Na jednu Třeba stranu... druhý akt, myslíš o No. druhém aktu, tam vlastně, tam byla jakoby ta poušť, bylo tam taky to mrtvo, všude vítr foukal, mělo tam být taková jakoby pustota, temnota, a tady je to tam jeden mob na druhém, který si říká, určitě jsem ještě všechny ty lidi tady nezabil, někdo sem určitě přijde a my tu na ně budeme čekat v 50. Jako když by se zamýšlel na tou logikou, že prostě prázdná poušť je narvaná miliardou mobů, tak ta tam samozřejmě není. Na druhou stranu, nevím no, v podstatě si o to ty lidi požádali sami, že to takhle chtějí, Ano. tak to mají no. Tak to mají dobře. A další věc, zamoření monster samozřejmě změnilo, nebál bych se říct, že změnilo myšlení hráčů, co se týká skillů. Samozřejmě patch 1.8 změnil skilly, některý boostl, Wizard je na tom taky teďka o hodně víc, líp. Na druhou stranu, no k tomu tématu se dostanu trošku později. Změny ve skillech. Zaregistroval si, hraješ nějaký nový skilly nebo zůstal si při starém, protože ty změny ve skillech, jakoby obecně v těch buildech musí být, začaly se používat kobylky, které se moc nehrály, protože to hodíš a prostě na MP 3, 40 s mým vybavením na hardcore ty obyčejný bílý moby ve Weeping Hollow prostě padnou všichni až na elitky, na jeden lokus. No já jsem nic neměnil, já jsem zůstal u toho, co jsem měl, hraju teďka Witch Doctora hlavně, veřejnou 60 nemám. A tam jedu baty, já jsem relativně spokojený, no. Abys nebyl, když to zvedli skoro na 600%. Jak se stavíš k Jako... tomu? No. No, jak se stavíš k tomu, že ty bati dřív byly v úvozovkách slabý, ale mohl si kástit non-stop. Teď je strašně moc mobů, to vykástění tě stojí nějakých 120 many. Vzhledem k tomu, že ten skill je hodně silný, tak vlastně furt poposkakuješ, furt to pouštíš, popojdeš, zapneš. Hráčům, co mají třeba jenom 600, 700 many a nemají kolem tisícovky, se může stávat, že prostě na to dojedou a nemají čím kástit.
Stává se ti to? Jako má to svý výhody a nevýhody, no. Podle mě víc obecně riskuješ, protože se tam narveš dopředu prostě, kde víš, že těch mobů bude víc, aby si tam mohl stoupnout a prostě začít kouzlit, aby prostě tam mohl být co nejdelší dobu. Takže trochu víc riskuješ, protože právě nemůžeš pobíhat tam a pouštět to furt znova a znova, protože ta iniciační, ten nárok na tu manu, když to začneš kouzlit, je teďka hodně velký. Takže víc riskuješ, ale je pravda, že ve Sweeping Hollow, tak to prostě ta mana dojde, no. To nejde táhnout tam pořád, no. Hod se kousek vrátíš, nebo když jdeš nebo v partě, umřeš, tak no. Trošku počkáš. Ne, jak neumřeš, jo. Schováš se tam za všechny mobíky, co sebou táhneš, svý miniony a jsi v pohodě relativně. Ale věřím, že se to může někomu stát, když není dost opatrný, že jako, že na to, že mu ta mana dojde, že umře, no. Ale s tím se hold musí u těch buildů počítat. A další věcí, Blizzard hodně boostl skilly, jenže udělal strašnou den, že udělal strašně moc mobů a otázka je, začnou lidi hrát ještě víc ty mainstreamové buildy, jako je VVčko a prostě Blizzard, co tam spamuje v 70 čudlíků, protože těch víc mobů mu ještě víc nahrává. A začnou to lidi ty mainstreamové buildy prostě hrát včetně HCčka, protože už teďka se na hardcore začínají objevovat. Prostě bude více těch cookie cutter buildů? Nebo si myslí, že někteří začnou používat i ty disintegraty a podobné věci, protože je boostly fakt špičkově? Nebo to třeba je v tom, že musí přijít nějaký známej prostě třeba musí přijít Kryparian a říct hrajte Disintegrate a pak ho lidi začnou hrát. Protože tak to by většinou s buildama je, přijde nějaký poměrně známý prostě streamer řekne, tohle je dobrý, hraje s tím, všichni řeknou wow a hrajou to. Musí se něco takového stát, aby lidi přišli z těle těch dvou buildů nějaké jiné, protože Blizzard se stále snaží do kolečka dávat, jak jsem říkal, Disintegrate boostnul, Ray of Frost boostnul, prostě se snaží, ale lidi z těch buildů neustoupí, což je obrovská škoda této hry. Dost často to bývá tak, že prostě jakmile se dozví o nějakém skillu nebo o nějakém buildu teda, že je efektivní, tak ho rozjedou a když je to první build, tak se jim ho nerado mění prostě. Takže oni se do toho pustějí, rozjedou to, najdou si na to equip a nechce se jim měnit ten build prostě, i když to nemá cenu třeba jet, nebo jsou lepší buildy, nebo takhle no, takže hlavně na začátku si najdou to svý, nebo zjistí, co je efektivní, to rozjedou a potom už se jim nechce ty buildy měnit. Takže hlavně zůstávají podle mě u těch původních, který měli a o kterých si zjistili, že jsou efektivní. Takže nevím, jestli se jim bude chtít dělat nějaký experimenty. Osobně o tom pochybuju, ale určitě to teďka nahrává AOE damage prostě, že nebudou nějaký buildy asi teďka moc populární, kde jako sekáš jednoho mobíka, nebo že je to single target, to asi nikdo hrát už nebude. To asi určitě ne, no. A jak jsme to už trošku nakousli, zamoření monster je samozřejmě spojený s vymýšlením těch nejlepších různých farmících cest, oblíbených lokací. Já jsem si tady sepsal takový tři teďka hodně populární, respektive dva hodně populární, jeden takovej trošku delší, který chodím já s klukama a tak. No, první rán je takovej jakoby hodně rychlej, jde zvládnout kolem půl hodinky dejme tomu. Měli byste v prvním, samozřejmě všechno je to první akt, protože na první akt se teďka upírají oči všech nejspíš hráčů, co se dá. Zapnete si Imprisoned Anděla v prvním aktu, což je takový ten v Corset Holdu, takový ten Warden, který ho máte zabít, jestli se nepletu. Nebo se to možná pletu. Teďka nevím. Každopádně, v katedrálu level 3 zabijete toho rejrovýho bose, co tam vždycky je. Potom jdete na cementárku, vyčistíte všechny krypty, tam budete vlastně mít nějakých 4-5 elitek, čili tam už si uděláte plný stack. Skočíte do Festering Woodu, ten byste měli vyčistit celý, tam už byste měli mít 5 Nephalem Valerů úplně dávno.
a jdete do těch nejlepších lokací, co jsou, což je Weeping Hollow. To vyčistíte úplně kompletně. Tam už do Weeping Hollow určitě nechoďte jako první. Většinou je to tak, že do těch horších lokací se chodí jako první, čistě na elitky nabrát, a do těch výnosných, kde jich je strašně moc těch mobů, tam chodíte pod plným valorem. Takže Weeping Hollow, potom Field of Misery, samozřejmě na klíčníka a na další potvory. A zakončíte to ve Vemšíru. Samozřejmě je dobrý mít sebou stavku. A tam je opravdu hodně elitek a je to taky trošku vyskočení z toho stereotypu. Jenom ty poníci vás trošku jakoby... Když budete uspaný tím non-stop farmením toho stejného aktu, z toho stejného stejných lokací, tak ty poníci vás trošku vytáhnou ven. Máte tam taky šanci na piňatu, na hamburgera, na další věci. Pak je tady druhý run, který je pro softcore hráče, co jsou schopní jet MP10. Tento run padají přibližně 3 legendárky za run. Uděláte okolo 50 až 60 milionů expu a máte to přibližně zaběhlý za 20 minut. A to je Pestering Woody, Field of Misery, Weeping Hollow, potom Hall of Agony 2 a do jailu. Tam vyčistit. Jail to je Cursed Holdu, to je ta ženská, jak nemá tu hlavu, jak je duch. Tak to vyčistit. Takovýhle fakt rychlej run, máte to za 20-30 minut maximálně, 20 minut, přibližně 60 milionů expů. Je to hodně hezký, když budete mít ještě na sobě vybavení těch expů milionů, můžete vytáhnout o hodně víc. A poslední je vlastně takový delší, můj oblíbený, myslím si, že ho tady v podstatě na Mumble s klukama chodíme. A to je, zajdete do cementárky, tam naberete 5 elitek, potom půjdete do katedrál, zahrady, garden, prolítnete vlastně všechny patra až do 4. Takže půjdete katedrálu 1, 2, 3, 4, teď je to hodně, hodně zamořený, je to hodně luxusní. Když najdete vchod, jdete dál, nemusíte se vracet. Potom samozřejmě na fieldy, na klíčníka vyčistit, potom do Festering Woodu. Máte to hezky po pořadě ty portály, když se kouknete do nabídky, takže nemusíte moc skákat nahoru dolů. Do Festering Woodu, potom do Leoric Manoru, tam kromě těch 30 nebo 40 těch akolitů, nebo jak se jmenujou, tak vylezete i vy na to nádvoříčko, tam ho vyčistíte, to nádvoříčko, tam bývají 2-3 elitky. Klidně můžete zaběhnout ještě trošku přes mostík na Leoric Ground, jestli se, myslím, že se takhle jmenuje. Ale ta lokace se dá totiž krásně oběhnout do kolečka, on je takovýho čtvercového typu, takže můžete udělat takový kolo v tom, běžet jakoby po stranách, není tam nikde, kde byste se zasekli nebo zabloudili do prázdného slepého místa. Až to pročistíte, měli byste se vlastně vrátit zpátky na Waypoint Leoric Manoru a projít haly plný agonie přes Cursed Holdy, což je vězení, až na Butchera. Jediná vlastně slabost v tomhletom runu je, že Halls of Agony jednička je poněkud, dá se říct, slabší, je tam méně mobů, ale nebo možná to byla jenom náhoda. Každopádně ve dvojce, ve trojce a dál, tam už je to plný. Ty mapy se v podstatě nemění, ty východy jsou v podstatě, dá se říct, jasný, pokud to budete po druhý, tři, po třetí, tak ty Halls of Agony víte, kde budou výstupy, takže je to velice rychlej rán, je to poměrně svižný rán, není to takový ten hodinu a půl, ale je to takový ten pod hodinu, ty hodiny a půl se, aspoň u nás na hardcore, chodil ten třetí akt. Takže můžete tohle, a samozřejmě můžete to zakončit poníkama, kytičkama a ošklivýma, nejzlejšíma medvídkama na světě. Tam opravdu to XP, máte tam šanci, jsou tam elitní mobové. A samozřejmě tyhle tři rany, co jsem vám řekl, nebo nějaký vaše oblíbený, můžete k nám napsat na naší stránku do Hráč versus herní prostředí, do Farmy aktu. Jestli nějaký máte oblíbený, po případě jste si třeba udělali video, mohli jste se natočit, tak to tam dejte. Alfiku, ty si, myslím, vy jste šli ten podobný, co jsem teďka popsal. Cementárku, potom chodíte kama vlastně jakoby směrem tomu, ke Kingovi. Byl tam se podívat, už od nového peče, tam je to opravdu neskutečně zahustěný.
No, tuším, že chodíme hlavně to, co jsi říkal na začátku, tyhle ty Takový ten rany, tak kratší. no, ten kratší. Ale já to zase tak nesleduju, já většinou dělám jenom vlajku klukům, takže jako se nechávám táhnout a nějak moc nesleduju, kudy zrovna jdeme, ale chodíme relativně krátký rany, to jsou, není to nějaký extra dlouhý, samozřejmě to nejsou žádný desítkový MPčka, to v žádném případě, tak maximálně dvojka. Učičku na pohodičku. Jasně, no, takže takhle. A co myslíš, myslíš si, že bude, že takhle, myslíš si, že je to u těch hráčů o efektivitě, anebo se najde hráč, který sice řekne, tak jo, je to o 2-3% horší, ale půjdu tu dvojku, protože dvojka totiž nikdy nebyla v podstatě využívaná. Mu to zastínila trojka, jakmile jsi mohl do trojky, šel jsi tam. Chodil jsi jedničku a trojku, dvojku v podstatě, když jsi nemusel, nešel jsi, protože jsou tam nepříjemný moby. Jsou tam ty, že jo, ty mouchy, co střílejí svý mladý po tobě, co se u tebe vždycky rozplácnou a podobně. Čili, myslíš si, že ta dvojka má nějakou šanci, nebo co by Blizzard musel udělat, aby ta dvojka vůbec měla šanci něco dělat? Podle mě čím více člověk šoupe s Paragonem dál, tak tím víc mu záleží na té efektivitě. Takže jako prostě když to někdo hraje hodně a tráví u toho spoustu času, tak chce ten čas využít maximálně, maximálně, aby byl dobrý ten čas využitej k tomu levelení, aby měl co největší šanci na to, že mu padnou dobrý legendárky. Tím pádem prostě nikdy se nepůjde asi podle mě zbavit nějakého nejefektivnějšího ranu, který tam je, a je pak otázka na těch hráčích, jak se domluví, jestli jim prostě ty 2% stojí za to, aby chodili zase půl roku jeden jediný akt, nebo jestli hold to zkousnou a budou si projít dvojku. Těžko říct, no, záleží jako jestli se jim chce nebo nechce a jestli jim jde o efektivitu nebo o to, že si chtějí zahrát a pokecat, no. Tomhle Blizzard řekl, že a řekl to nejen o buildech, ale o buildech to řekl stoprocentně, že jestli se mu podaří, aby hráč si vzal build, který má jenom o 1% nějak horší efektivitu, tak vyhrál. To se bohužel momentálně moc neděje, což je strašná škoda. A já doufám, že tím Blizzard něco udělá, protože zatím prohrává na plný čáře. To se mu bohužel musí přiznat. Dokážeš si ty představit něco, co by prostě, nebo zeptám se jinak, mohl by prostě Blizzard říct, jít, počítat, kolik jaký oblíbený run dává a prostě upravit expy těm mobům v tom méně používaný, aby to vyšlo na stejnou a hráč se mohl rozhodnout podle toho, jaký akt má rád nebo mapy a nemusel si rozhodovat, pokud chce něčeho dosáhnout, jít na danou lokaci a tam mlátit. To by možná bylo jako jedno z malých řešení. Dát všude stejný expy v nějakých těch nejoblíbenějších lokacích nebo cestách, nějakým tím pozorováním, protože ty prostředky na to má. A dát prostě hráči šanci, jdi si kam chceš, protože všude je to stejně výhodný. To je možná jediná šance, co by bys mohl. Jako logicky a laicky z toho technického hlediska, že jo, protože tomu úplně nerozumím, jaký jsou v tom problémy, co se týče programování nebo takhle, ale byla by určitě možnost, že by se prostě znormovaly ty expy, aby byly pro ty aspoň pro těch třeba, já nevím, pět nebo kolik těch nejvíc známých a nejpoužívanějších ranů, tak aby tam ty expy byly stejný. A co se týče teda těch lokací jako aktů, myslím, že by prostě ten nejlepší run nebo těch pět nejlepších ranů ve dvojce dávalo stejný XP jako pět nejlepších ranů ve všech ostatních aktech, no. Je otázka, jestli se to dá takhle jako úplně vypočítat. Já bych řekl, že dá, protože v drtivé většině hráči jdou za číslama. Někdo to zkusí, hraje to 100x, 1000x, dává svý pokusy na různý Google dokumenty, kde se prostě kreslí i křivka, píše tam veškerý expy a další věci. Přesně to se dělá i na PTRku, dělají to hráči, když to zkoumají. Takže Blizzard v podstatě by ani nemusel získávat sám od sebe data, protože ty hráči to dělají za něj. No, já zřejmě asi se mu do toho moc nechce, no, nebo nevím, jaký je, co zatím stojí, že ty zkušenosti nejsou všude stejný, no, a jako je Že pravda, že hotfixy má Battle.net 2, má prostředky, má k tomu to dělat, prostě online hotfixem, tady ubrat, tamhle přidat.
No je pravda, že by tím vyřešil problém toho, že je lokace, která se jezdí neustále prostě do té doby, než se trochu nerfne nebo se posílí jiná lokace, no. To je pravda, to takhle je a asi to zřejmě ještě nějakou chvíli bude, no, kdyby... On by v podstatě nemusel zamořovat moby, že jo? No jasně, tak moby se tam nemuseli přidávat, kdyby se z nějak skorigovaly ty expy v těch nejlepších lokacích, no. Zřejmě on se pustil do jiné cesty a těžko říct, no, jestli má nějakou vizi. Já si myslím, že Určitě. asi tu vizi nemá, ale Takováhle firma dobře, musí mít vize, jinak máme my hráči Diabla 3 velký problém. no. Nevím, no, myslím si, že by se to dalo udělat lepší, jako ale ze vším, no, to je prostě hrozně těžký říct tohle. Jako ty přístupy jsou asi těžký a možná, že to bereme z moc laického hlediska a prostě pro nás to je tak jednoduchý, že si říkáme, jako jak je možný, že oni na to nepřišli, ale třeba je tam tisíc nějakých problémů technického rázu, kvůli kterým to nejde, no. Nevím. Je pravda, že my vidíme jenom jednu část, ten vývojář si musí se prodírat miliardou názorů, protože vývojář než něco vydá, sami to i několikrát říkali, my než něco vydáme, my se nemůžeme jenom kouknout na to, že by to bylo populární. My se taky musíme kouknout, jestli to bude vyhovovat Barbarovi, Wizardovi, jestli to bude vyhovovat hráči, co to hrají každý den, aby to vyhovovalo hráči, co to hrají jednou měsíčně, aby to vyhovovalo to, že hra nebude lagovat, aby to vyhovovalo, že to do toho prostředí sedí, aby to vyhovovalo tomu, že na to máme udělané ty postavy, nebo je musíme na to vybavit, nebo je na to musíme obarvit. A je tam strašně, strašně moc věcí, co všechno ten vývojář musí brát v potaz, než na konci to dá ven. Pro nás je to jednoduchý, změňte čísla a je to. Jenže takhle jednoduchý to není. Muselo by na tom dělat strašně týmů, musel by dělat strašně dlouhý nějaký průzkumy v číslech a tak dále a tak dále. A pak to poměrně často online hotfixama, což samozřejmě tu dispozici mají mocí nevyužívají, tak online hotfixama to upravovat a předělávat tak, aby to zrovna sedělo pro tu danou fázi a pro ty dané buildy. Takže to by bylo strašný peklo. No a já teda na závěr, dneska už budeme končit, já tě poprosím, Malfe, hraješ ten patch 2 dny, já tě poprosím o nějaký zhodnocení, o nějaký zhodnocení celého toho peče, nějakou závěrečnou hezkou řeč. Máme, myslím, právníci ji můžou mít nějakých 8 hodin, nevím. V těch filmech to vždycky říkají, že udělají 4-hodinový proslov, že pak u toho soudce usne, takže začni. Já jsem primárně rád, že jsem se dostal jinam, do jiný lokace a že ty moby tam přibyly, jako je to určitě užitečný, ale není to pro mě primární. Já jsem rád, že se s tou hrou něco dělá, že ty změny tam jsou a doufám, že tam je i vize, no, jako jinak ty změny, co jsem zkoušel, říkám, no. Půlka věcí by se dala udělat lepší, ale zase na druhou stranu se to mění a to je podle mě základ, aby bylo vidět, že se na tom dělá a že se to nějakým směrem šoupe, no, snad to bude jenom lepší. Tak jo, to byl Malf. Za mě musím říct, já jsem strašně rád, že Blizzard v posledních pečích nebo celkově v poslední době naslouchá hráčům, začal s nima otevřeně na fórech diskutovat, začali s ním hlavně diskutovat sami vývojáři, což je strašně dobře. Na druhou stranu, jestli se něco stane, tak to odnesou vývojáři každý po jednom. Tam není prostě J. Wilson, který by to schytal za ně. Tak není tam taková ta vůdčí tvář. A jsem rád, že ta hra, i když je možná z našeho pohledu lehčí, tak ta hra je rozhodně přístupnější, je v ní víc věcí. A z toho, co Travis, Day a Wyatt Cheng a další říkají, myslím si, že mají hlavně srovnáno a že do budoucna, i když můžeme pochybovat o tom, jestli to hra bude lehká nebo těžká, tak rozhodně bude zábavná. Což ukázalo těch 9 měsíců, 11 měsíců, což jí hrajem. Takže to je od nás pro dnešek všechno. Já poprosím Malfa, aby řekl nějakou hezkou propovídku na závěr, jako čau lidi, mějte se, zabíjejte se a takhle. Ale lidi, mějte se pěkně, doufám, že se vám pořad líbil a určitě neodcházejte, protože za chvilku bude luxusní HC giveaway s klukama z hardcoreu, takže se máte na co těšit. Jsou tam samý perfektní itemy, takže to bude paráda. To je pravda, kluci chystali giveaway. Poprosím Adorale Pavalala. Tak já se rozloučím teda, zatím si mějte se krásně, pište básně.
A na druhé SL-ko by jsem chcel někoho asi do PvPčka, počítám z té skupiny, co tam máme teďko, alebo ty zápasy, že by jsem si někoho nechal na tu nedělní, na to nedělní SL-ko. No, když tak lidi napište Adarolovi třeba na forum nebo na PvP stránce přes PMK, že by mohl celý SLK hrát PvPčku s váma. No já jsem jako myslel, že by jsem odehrál rovnou nějaký ten zápas, který mám už určený. Tak, Adorole, rokybobololo. No a ještě bych chtěl, nevím jestli bude posledný kanál volný dneska, ale asi budu streamovat Marvel Heroes chvílečku, protože ráno jdu do práce. A už se asi pomalu dostávám k tomu, no, papalala lidi. Tak, to bylo bába Lala. Já se s vámi teda taky rozloučím. Byl jsem tady já, AJ, byl tu Adoral, byl tu Malf. My jsme d3peria.cz, stránka, co se snaží být vždycky na vaší straně. Mějte se moc hezky, užijte si nedělní večer a fanděte Čechům hokej, papa.